Vážené dámy, vážení pánové, svou krátkou úvahu musím začít připomenutím toho, co by mělo být pro chování politické strany samozřejmostí. Slovo politika pochází z řeckého polis, město. Politike techné zase znamená správa obce. A tak již od antického Řecka je politika chápaná jako správa věcí veřejných, věcí občanů. Připomínám to proto, že z našeho způsobu vládnutí to nějak nevyplývá. Neumíme se poučit z chyb, předcházet jim a navíc nedokážeme využít možnosti, které nám vládnutí poskytuje. Všichni jsme byli překvapeni, že tak malá suma, jako je onen neustále omílaný poplatek ve zdravotnictví, může vyhrát, v našem případě prohrát volby. Přitom sami máme možnost ovlivnit veřejné mínění výrazně větším zásahem ve prospěch rodinných rozpočtů a nevyužíváme je. Nebyli jsme schopni vlastně splnit téměř žádnou ekonomickou reformu, kterou jsme měli ve svém volebním programu. Naopak, pasivně sledujeme, jak si zcela neodůvodněně energetické společnosti zvyšují své zisky na úkor občanů, našich voličů. Cenový regulátor, v tomto případě státní organizace, to ponechává bez povšimnutí a veškerá negativa jdou potom k naší tíži. Je signifikantní, že vedle našeho dnešního kongresu je mediálně údajně nejvíce prezentovanou událostí stavba vily ředitele ČEZu s monopolním postavením na energetickém trhu. Mirek Topolánek v jedné pasáži dnešního projevu mluvil o nutnosti přibližovat politiku vlády a ODS občanům. Já s tím naprosto souhlasím a myslím si, že v této oblasti jsme velkými dlužníky. Nevím, jestli se dostatečně zamýšlíme nad problémy, jestli se zamýšlíme nad tím, co naše občany vlastně zajímá. A já bych řekla, když tak s nimi mluvím, že skutečně je to jejich ekonomické postavení, protože i oni mají svůj domácí rozpočet. Zaměstnance zajímá výše mzdy, důchodce výše důchodu, to je ta příjmová stránka a samozřejmě, že každý rodinný rozpočet má i tu výdajovou stránku. A to jsou ve většině případů služby spojené s bydlením a hlavně dramaticky se vyvíjející ceny v oblasti energií. Paradoxně regulované ceny rostou nejrychleji. Jistě vláda ani žádní politici nemají ani nemohou zasahovat do vývoje cen. Mohou však určovat parametry a přijímat taková politická opatření, aby občan nebyl byt stále posilujícím monopolem, který je navíc ve státních rukou. Občané se nás za nějaký čas před volbami budou ptát a my bychom pro ně měli mít připravené otázky, odpovědi na jejich otázky. A já vím, že se tady neustále hovořilo o tom, jestli jsme dělali reformy, nedělali reformy. Já osobně si myslím, že v ekonomické oblasti jsme příliš reformy nedělali, ale možná je to můj názor, možná, že řada z vás se mnou nebude souhlasit. Ale určitě se shodneme na jednom. Reformy byly, jsou a budou, zejména v první fázi, pro občany nepříjemné a mnohdy velmi bolestivé. Proč jim tedy jejich bolest a tím jejich neochotu přijmout naše reformní kroky, zvětšujeme naši pasivitou v oblastech, které ovlivnit můžeme, a to právě v jejich prospěch. Prosím, připravme si alespoň vysvětlení, když nemůžeme problém řešit, dokud je ještě čas. Naši voliči a občané si to zaslouží. Děkuji za pozornost.